náramek. To je náramek, možná bude od někač z cest. Duchovní náramek, vlastně ta barva má i ten kámen, má označovat lásku, věrnost a komunikaci ve vztahu. Co by se mi líbilo, tak kdyby ten náramek měl na ruce vlastně u toho oltáře a já bych si vlastně všimla, že se možná i trefila trošku do vkusu.